Takže čále všichni, vítejte u nového vlogu. Po dlouhé době nenatáčel jsem víc asi jako jak půl roku. Protože vlastně některý videa jsem měl předtočený, takže v výsledku jsem nenatočil nic víc jak půl roku. Důvod proč vlastně bude na jiný video. Ale teď jsem zpátky. Nová kamera, nový mikrofon tak snad to bude lepší. Dáme si intro a jdem na to. teď, když budete odebírat můj kanál a vložíte slevový kupon Sinister 5, získáte navíc slevu 5% na celý nákup. Takže věšte a nakupujte. 3D fancéze o tiskaře, pro protiskaře. Máme tady takovou informačku po dlouhé době výsledku a budu zase točit videa Další video, který můžete očekávat, jedno z dalších, na který se tady připravuju, je vlastně recenze. Tady mi Radek poslal nový hotend na bambulopku Je to takový takovej hybrid, není to žádný kolap. Takže uvidíme, jak bude fungovat. Takže to bude další video nějaký z dalších videí bude samozřejmě i porovnání tohohle hotendu s originálním hotendem, který prostě je dobrý, ale řekneme si pak, kde je ten problém v tom originálním hotendu. No, nějaký další videa budou ještě tamhle o, o bambulapce, která je za mnou, kterou jsem udělal pár úprav, který pár úprav, které se vám nelíbily, jsem je opravil kort s tím víkem a tak dále. Tak dále. No. No máme tady na kanál novou kameru, kterou teď nahrávám. Je to DJI Osmo Pocket 3. No, tak jsem si iPhone jenom dovolil takovou suvku do videa, abyste věděli, co je to vlastně za tu, za tu kameru takovýhle DJI Osmo Pocket 3 s tím gimbalem. A ty výsledky z ní jsou zatím strašně dobrý. Jako recenze na ní určitě bude, na to tu kamerku. Je to fakt jako super. Mám tady k tomu i DJI Mic 2. Takže i ten, o, ten zvuk by měl být lepší do těch videí doufám, že se ta kvalita zlepší a že se zlepším i já v těch videích jako takových. No. Možná udělám ještě druhý kanál, že prostě tenhle ten kanál bude čistě na 3D tisk a ten druhý kanál, který bych vytvořil, tak ten by byl spíš na ty vlogy a na ty techničtější videa, možná i nějaký hraní hry a tak, aby vlastně to zaujalo víc lidí. A ve výsledku budu doufat, že to klapne a že se uvidíme častěji. Tak jo, asi v stíle informačky bylo úplně všechno. Mě se ve výsledku dneska vůbec nechtělo stávat, vůbec se mi nechtělo natáčet. se <laughs> klasický den. Kovej. Samozřejmě sobota, člověk si pospí po celém týdnu, po celým týdnu práce, si trochu odpočinout. Takže jsem spal vlastně do 11. Vy to to všichni nadávají a tak, ale to je v celku jedno. Pospat je důležitý. Venku je samozřejmě hnusně, teď už asi dva týdny prší. To je takový to počasí už je na nic, no. Takže jo. Takže nezapomeňte na lajky, dislajky, komentáře, to všechno to, co znáte z předešlí. A u nějakého dalšího videa zase čáves. A nezapomeňte, ať to tiskne.